Jsem za to rád, že vojáci už začínají dostávat ty auta, že dojde k té obměně těch UAZů a že dostanou Toyota Hilux, protože tak, jak jsem si to prohlédl, tak, jak jsem si to sedl, jsou to auta, které odpovídají požadavkům armády a dnešní době. Tak jsem za to rád. A jsem také rád za to, že jsem se toho dočkal, protože ne vždycky ty dodávky, to, co jsme podepsali, ty kontrakty za mě přijdou, protože je to rozvrstveno do let a to je jedna z mála tendru, kdy jsem se dočkal těch prvních dodávek a já pevně věřím, že ta další technika bude přicházet a vojáci s tím budou spokojeni. Já vždycky říkám, že na této akvizici se ukazuje, že akvizice jdou dělat rychle, protože od rozhodnutí, že ty UAZy vyměníme dřív než v roce 2023, uplynul rok a půl a ty vozidla stojí tady. Takže z mého pohledu je to důležité, že po 15 letech se nám podaří vyměnit UAZy a zároveň je to důležitý signál pro armádu, že modernizace armády pokračuje dobře.